Jedna fair play událost se stala v českém fotbale v tom uplynulém víkendu. Byl to zápas druhé ligy a vlastně tenhle ten moment dokonce rozhodl celý ten zápas. Přiznání asi na té situaci bylo to nejlehčí v tom daném okamžiku. No, to záleží na povaze. Vždy ve fotbale mají hráči často problém přiznat i vlastní teč vedoucí k banálnímu autovému vhazování soupeře. David Skopec z Táborska se v závěru druholigového utkání s Příbramí za stavu 0-0 neostýchal přiznat k teči a vlastnímu gólu. Sudí Dominik Starý přitom o regulérnosti branky pochyboval. Ve fotbale věc zcela nevídaná. Je to konkurenční prostředí, asi bych to nazval, dejme tomu toxickým prostředím, v kterém se dějou různé věci a asi kdybych se tím nakazil, tak se tam člověk v tomhle nepřizná. Mě tam zkrátka na první tyči převálcovali a jsem neměl sílu to nějakým způsobem zastavit a to byla realita toho. V táborském týmu Romana Nádvorníka je Skopec nováčkem. Do druhé ligy se benešovský odchovanec vrátil po roce v divizi. I když svým fair play gestem Táborsku k bodům nepomohl, negativních reakcí okolí se neobával. Já mám kolem sebe štěstí, že mám jako ať už fantastický spoluhráči, tak je to fotbalová kabina, tak tam máte určitě i pár, jsou tam i trdla mezi náma a ti názor jakýkoliv, tak v tomhle je hrozně důležitý, že vy víte, jako, jaký máte životní styl, jak trénujete, co tomu dáváte a pokud tohle máte sám v sobě v pohodě, tak ten názor ostatních může být asi jakýkoliv. Člověk musí být nějakým způsobem zodpovědný za to, co udělá. Zodpovědnost znamená, že znáš obě strany, to, co ti to dá, co ti to vezme a to já jsem si uvědomoval a já mám v sobě nějaký hodnoty a nějaké normy a řídím se asi nějakým svým domovním řádem, který v sobě mám. Hlavně bych to měl nějaké hrdinství nebo nějakou senzaci a já jsem úplně nezachránil lidský život. David Skopec. Je pravda, že teď už vypadal klidně, ten rozhovor byl natáčen jeden den po zápase, ale těsně po zápase skoro brečel na kameru. A nevím, jestli čekal, co bude v kabině. A říkal, že v každém mužstvu jsou trdla a ti ostatní. Jak to je třeba v Real Top Praha? Kolik tam je trdel? A... Hodně. Jo? To je plný trdel. To je ale plný je tam trdel. Prdel. Co mi řekneš na tohle? Co se stalo? To znamená, on přiznal ruku. Hele, je to skvělý. Závěr utkání a jeho tým kvůli tomu prohrál. Za mě je to jako... Je těžký sympaťák, je to hrdina a vlastně si ve finále myslím, že tohle je daleko lepší vítězství, než vyhrát za každou cenu prostě neregulérním gólem. Pavle, reálně, jak to asi mohlo vypadat v té kabině po zápase? Tak on to tam řekl, určitě tam byly názory, který ještě v těch emocích po konci toho zápasu jednoznačně si myslím, že tam zaznělo, ty vole, to si děláš. To si děláš trdel. To si děláš trdel, ale přesně tak, jak ty jsi to říkal, tak po tom zápase ty emoce byly určitě jiné než druhý den a myslím si, že i ty kluci, i trenéři v Táborsku, když si to takhle pustí a vlastně se nad tím zamyslej, tak v dnešní době těch záběrů je to nespochybnitelný vlastně a je to logická věc a jak říkal Kuba, je to super. No. Milane, přiznat se a férově prohrát, nebo se nepřiznat a uhájit remízu? Jako určitě to udělal správně, že se přiznal. Jako, já jsem se do této situace nedostal, nevím, jak by se přímo v té situaci zachoval. Samozřejmě, kdyby to bylo... A třeba se do ní dostaneš ještě. Třeba se do ní dostanu. A teď jako. Si vzpomeneš na tohle, co jsme si tady pouštěli. Třeba. Ale teď už bych samozřejmě se přiznal, ale teď nedokážu... Protože, ale jo, je to tak, protože dobře, jsem už v nějakém věku už... To nejlepší mám za sebou, ale já nevím, jestli 10 let zpátky, kdy mi šlo o nějakou kariéru něco, že si bych to udělal. Jako nechci se tady jako moralizovat, že bych to prostě 100% udělal. Ale vím, že teď už asi bych to udělal. Ondro, má tady prostě fotbal ještě prostor a věříš tomu, že podobné činy a situace to můžou zvednout a že pak bude víc hráčů nastaveno takhle? Jo, tak nebo myslím, ne, nebo se to nemůže jako změnit? Ne, obecně. Já myslím, že naopak, že zažíváme skvělou fotbalovou renesanci. Že chodí lidi, je to čím dál tím hezčí produkt, ty stadiony vypadají trošku líp, teď dostanou jako víc peněz. Já, jedna z věcí, proč dělám vlastně jakoby zajíce, je, že mě to začalo bavit a že chci ukázat některé věci třeba trošku jinak a vlastně popularizovat některé věci tak, jak to vidím já. A myslím si, že ten fotbal je teď strašně nahoru, že má obrovskou šanci
na dlouhém horizontu opravdu se zvednou daleko víc, než třeba teďkom očekáváme. Mm-hmm. Včetně druhé ligy, včetně té nejvyšší soutěže, včetně repre. Já teď cítím fotbal jako, že fakt má obrovskou šanci. A zase mám pocit, že z toho fotbalu to jde i do těch menších sportů. Jo, teď jsem viděl třeba v Děčíně basketbal, vlastně se začínalo vyprodáno, samozřejmě jsou to vlastně škaredý haly, kde se u nás hraje basket. Ale mám pocit, že když lidi vidí, že se chodí na fotbal a že je tam ta atmosféra, tak chodí i na ty ostatní sporty, kvůli tomu třeba trochu. Mm-hmm. A ještě dám obrovský kredit Švancimu, který tady seděl, já jsem se na to koukal a říkal, že lidi chodí na lidi. Jo, a vlastně nějak se... To bylo to největší moudro, které tady zaznělo. Ano, to bych mu chtěl dát kredit, že to je strašná pravda, protože lidi chodí na atmosféru, to znamená, že lidi skutečně chodí na lidi. Já bych k tomu přidal, že se dobře začalo pracovat i na té práci s těma fanouškama, na tom marketingu. Začalo se dobře pracovat na práci, to je další moudro. Lidi chodí na lidi, s těma fanouškama, že opravdu kluby, ať už je to Sparta, Slávie, ty už s tím začali dřív, ale začínají ostatní, Teplice, Jablonec si myslím, i když tam to bude vždycky těžký. Domažlice. Jo, Domažlice, Rokycany taky dobře pracují s fanouškama od zápasu s Libercem. Ale je to i v jiných spotech, že ta doba toho sociálního marketingu, když tady máme marketingovýho guru Ondru, tak... Tak ty marketingový guru? Já myslím, že jo. A říkají to někteří. Tak přece jenom vybudovat organizaci, jakou vybudoval Ondra, je samozřejmě velký úspěch a nějaký znalosti a povědomosti musí mít, že jo, to je jasný. Ale... Ne, všechno takže, se mi povedlo. Takže to jsem jenom chtěl říct, že opravdu ta práce, program je s fanouškama, spousta klubů už dělá, aby tak, aby přilákali celý rodiny. Fotbal jde nahoru, myslím si, že i Horvy potvrdí, že ty zápasy v dnešní době mají trošku i jinou úroveň. Opravdu mladí trenéři, kteří se u nás v lize objevují nebo začínají dostávat šanci, pozvedávají tu úroveň trošku někam jinam. Takže to bychom mohli rozebírat jednotlivý zápasy, ať už je to Radekováč nebo i Horvy, i další, který se snaží hrát ten fotbal i přesto i za cenu toho, že dostanou šestku v Plzni. Tak furt je to mi to sympatičtější, než když to odkopávají a zdržují. Kluci, co říkáte tam na hlas? Ne, my jsme jenom hodnotili ten dlouhý monolog zase. A jak zase jsem byl dlouhý. Jak jste ho hodnotili? Velice kladně a pozitivně. Jo. To se mi nezdálo. Přišel ti dlouhej, ne? Jo, strašně. Vnímal jsi to? Vnímám to, no, je strašně dlouhé. Musíš to zkrátit. Tak ale to je třeba úkol pro tebe. To je marketingová rada, samozřejmě. Ano, mi to Petr rada říkal. Ne, protože uvidíš, že to tam večer nebude. No já vím. No. To říkal tady lidem, ale... Teď jsem to možná zachránil, ale... No to tady říkal lidem. No. To je super. A hlavně, že jsme to připomínali. Lidi chodí na lidi. No, takže když seš dlouhej, nemáš šanci se vejít do večerního programu. Přesně, no. Ano. Nemáš. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.